minulém díle jsme uzavřeli volejbalovou školičku a jsme vybaveni, abychom přestoupili do volejbalové školy. Známe 6 herních činností, ovšem volejbal je týmová hra, a tak se několik prvních dílů budeme věnovat souhře. Odborně se tomu říká herní kombinace. Doba, kdy se útočilo z vysokých nahrávek, je dávno pryč a současný vrcholový volejbal je o rychlosti, tudíž rychlá kombinační hra je základním prvkem volejbalu. Všechno začíná útokem v prvním sledu, mezi volejbalisty nazývaným rychlíkem. Ten je prováděn středovými hráči. Na záběrech můžeme sledovat typický rychlík v provedení těch nejlepších. My jsme ve volejbalové škole a je před námi náročné téma rychlík. Naším dnešním hostem je Honza Železný, ten už ve školičce byl, ale dneska už jsme ve škole. Oštěpaři hrají volejbal, to vím, ale objevuje se ve vaší hře rychlík. Tak rychlík se objevuje častěji, když hrajeme venku, je za náma železniční tráti, ale jinak zřídka. Dobře, my se pokusíme dneska Honzu Železného rychlík naučit. Na příkladu Jana Železného je patrné, že s volejbalem se dá začít i po skončení dráhy profesionálního sportovce. Trojnásobný olympijský vítěz v hodu oštěpem měl chuť do tréninku a rychle se adaptoval na různá herní cvičení. Kromě Jana Železného se rychlík budou učit i kadetky Olympu Praha, Tiziana, Veronika, a kadeti ČZU Praha, Martin, Honza, Váďa. Ještě než přistoupíme k vlastnímu nácviku rychlíku, měli bychom naučit hráče útočit po nižší nahrávce na střed. Jestliže chce útočník poznat, zda časování je správné, provádí takzvanou střížku. Míč nesmí proletět nahoru. Pokračujeme cvičením, kdy nahrávač naservíruje míč ve zjednodušených podmínkách. Důležité je, aby se útočník odrážel důsledně levým bokem k síti, přibližně metr od středové půlící čáry. A pak už přistupuje vlastní nácvik časování nebo také timingu. Útočník se odráží ještě před nahrávkou a v momentu nahrávky již musí hráč napřahovat. Na trénink zavítali i čeští reprezentanti Michaela Mlejnková a Donovan Javoronok, kteří nám ukazují v praxi, jak by to správně mělo vypadat. Z dnešního tréninku si zapamatujme 3 zásady. Za prvé, útočník se odráží metr od středové půlící čáry levým bokem k síti. Za druhé, nahrávka směřuje mírně od sítě. A za třetí, v momentu nahrávky je útočník již ve výskoku a napřahuje. Máme za sebou první díl volejbalové školy a v něm téma rychlík. Věnovali jsme se převážně imitačním cvičením. Honzo, nezaskočili jsme tě trošku? Ani jste mě nezaskočili, ale bylo to hodně těžký na ten timing a říkám, ten nahrávač na týždny, tak to mi hodně pomohlo. Honzovi se to líbilo, to znamená, máme ho tady jako hosta i příští díl na tématu rychlík.